Pro Václava Ztratila je výstava Srdce v Peštích takovým velkým návratem do Olomouce, odkud pochází. Jsou to návraty k dětství, jsou to návraty do vzpomínek, jsou to návraty k vlastní umělecké historii. Vystavujeme kresby a fotografie, kterými Václav Ztratil a já definujeme jeho současnou duchovní polohu. Radost i melancholii, ztrátu tvůrčích kreativních sil, stáří, ale také uvolnění, relax a jemnou schopnost provokovat.